Vyhlášení z lesní soutěže krajského kola učebního oboru nástrojař. A než to tady úplně ukončíme, tak bych chtěl všem poblahopřát, protože už jenom to, že jste se dostali až sem do krajského kola a že jste úspěšně absolvovali a tu práci jste zvládli. Někteří ví dobře, někteří hůř, někteří na výtečnou. Už jenom to je pro vás vítězství, protože vy, až půjdete do firem pracovat, tak se máte aspoň čím pochválit. A abych to dlouho neotahoval, tak zkusíme teda přistoupit k tomu vyhlášení vítězů. Na šestém místě se umístil Filip Suri. Filipe, gratuluju, příště to bude třeba lepší, trošičku se tam se nepodařilo, jinak v pohodě. Pánové, na pátém místě Josef Vlk. Úsměvěš na letišti, taky. Mohlo to být lepší, ale tak, podařilo se aspoň něco. Čtvrté místo, Martin Zábranský. Tady, trochu hrdě, neboj, čtvrté místo, sice bramborová medaile, ale v každém případě gratuluji, ta práce nebyla vůbec špatná. Naprosto nečekaně, a mě proti srsti, na třetím místě si umístil David Hodic. Naprosto nečekaně. Davide, doufám, že aspoň jako nástrojaři se ti bude daleko líp dařit, než jsme zvykli, čili třetím, jo? Třetí místo, krásná práce. Tady máš nějaký vysvěcený, aby se měl podepsat. Jo, děkuji. Já to ještě dva. Třetí místo musí být. Tak, a druhé místo, Luděk Stodulka. Luďku, práce parádní, díval jsem se, měl to velice rychle udělané, velice dobře. Kdybych měl nástrojárnu zaměstnánky? Gratuluju. Luďku, ještě podívejte se na mě jenom, s dovolením. No a trochu fanfáru, nebo bez fanfáry. Jakub Gregor, první místo, nejlepší práce, nejlepší praktická práce, dokonce můžu říct, že i nejlepší práce teoretická. Gratuluju, první místo. Taky gratuluju. Ano, podívejte se na mě oba dva, ještě mrkněte na mě, mame. Super inboxu, jo. Víc, pánové, já si myslím, že dnešní soutěž tímto můžeme uzavřít, ukončit. Děkuji vám za účast, že jste se připravili na tu soutěž a předvedli jste nějakou práci. Jak jsem řekl, někdy to bylo špičkové, někdy to bylo trochu méně špičkové, ale v zásadě nebylo to špatné. Děkuji, na shledanou.